Je to pro mě takový dobrodružství, protože už asi 35 let hraju hlavně s folkrockovou kapelou, občas jezdím sám a s filharmonikama rád hraju z toho důvodu, že tam je i pro mě spousta tajemství, jak to zrovna hezky dopadne, ten aranž, a jak, jestli se nám povede předat, anebo jestli se nám povede esprit jako pro obecenstvo. Mám v repertoáru průřez mýma solovýma albama a taky tam budou dle mého názoru největší hity ze skupiny Oboroch. Je to tady nádherný, šel jsem nedávno kolem, zastavil jsem se tam u plotu a teď jsem koukal na tu krásu a úplně ve mně vznikl takový pocit vzrušení z toho pohledu, jsem říkal panečku, tak tady si zahraju.